uctívá a asi ty kostelo a někde by tu ty ostatky měly taky být. O tom sa velice nevie, pretože sa pochovávalo aj okolo kostola, vonku, a pochovávalo sa aj do tých, možno povedané, tých hlavných krypt, ktoré boli v zadnej časti pod vežou. Do jedné z krypt Čachtického kostela vede malé vyprací okénko, kterým se ale dospělý člověk neprotáhne. Přivezli jsme si proto speciální kameru a za asistence místních nadšenců jsme se ji pokusili úzkým otvorem prostrčit dovnitř. Vy jste tam jako děti údajně byli, je to pravda? No, je to už dosť dávno, ale neboli sme tam úplne. Plázili sme sa tam, ako vidíte, to veľmi úzký priestor, ale nedalo sa tam úplne dostať. Paketu sa svietila. Boli tam také truhle, ale už to bolo také dosť rozlamané. Kosti tam taky byli nejaký. Kosti boli všade tam, rozhádzané, aj mimo. Tam se mluvilo o tom, že Alžběta Bátoryová ty mrtvoly dávala víc mrtvol do jedné rakve. To jste neviděli? Bolo tam ešte také niečo. Jak som to videl, tak boli tam aj 3 rybky napríklad v jednej truhle. Ako víko bolo preč z truhle, ale v tom spodku tam boli aj 3 lepky. Tak na monitoru bychom měli vidět, co tam bude hrávat. Trochu pomalejš, to tam souvá. Je to na zemi, ale když si to kost. Vzadu už něco rysuje. Tady je nějaká truhla. Tak doprava na druhou stranu, jako nahoru a dozadu. Ano, tam. Tady rovně. Rovně. No to vypadá jako nějaký dřevěn, nějaký dřevo. Máme prvý objev. A vidíme mierne rozbitú truhlu. A něco v ní? Takže rakva je... Vypadá, že to otevřeno. Ty rakve jsou úplně rozpadlý. A že kde byly kosti teda umučenýho, ale to zatím moc nevypadá. Kamera ukázala jen pár rozpadlých rakví, které bohužel nedokazují nic. Mrtvých ale měly být stovky. Dokonce podle svědeckých výpovědí prý existoval Alžbětou Bátoryovou vlastnoručně napsaný seznam, do kterého si zaznamenala jména a způsob smrti 650 umučených dívek, většinou služeb z jejího panství. Tých dievčat bolo podstatne viac ako 650 vzhľadom na rozsah trestnej činnosti. Bátoryová páchala túto trestnú činnosť celé štvrtstoročie a vlastne od regiónu dnešných 4 štátov Rumunska, Maďarska, Slovenska a Rakúska. Právě kvůli obrovskému rozsahu zločinů Alžbětu lidé už za jejího života nenáviděli. I proto muselo být její tělo po smrti převezeno tajně v noci z Čachtického hradu a umístěno do krypty místního kostela. Mohla by to byť len po tejto ľavej strane týchto miestach,